Ahoj, vítám u naslouchání. Blízké vztahy nám mohou přinést jak chvíle krásné, tak i bolest a trápení. A abychom se netrápili víc, než je nutné, je třeba se učit, jak se odpoutat od vztahů, které skončily, anebo od toho, co nás ve vztazích zbytečně stahuje dolů. První věc, pokud nás trápí to, jak se nějaká situace či vztah vyvinuli, tak si uvědomme, že každý vždy může dělat jen to nejlepší, co v danou chvíli dokáže, nic víc. Součástí života je to, že do něj vztahy přicházejí, ale i to, že některé vztahy končí a z našeho života odcházejí. Často, když jsme zaskočeni tím, že nějaký vztah skončil, míváme tendenci stále dokola rozebírat minulost a donekonečna přemítat, co vše jsme udělali špatně. Místo toho si uvědomme, jak můžeme příště postupovat lépe, ale zároveň k sobě buďme i laskaví. Dělali jsme to nejlepší, co jsme v danou chvíli dokázali, s našimi znalostmi a vnitřní zralostí. Nemá smysl se donekonečna trápit. Druhá věc, pokud cítíme, že zatím nedokážeme někomu odpustit jeho činy, tak se do toho nenuťme, ani se nesnažme předstírat, že se nic špatného nestalo. Vedlo by to jen k pokrytectví. Respektujme to, jak se cítíme a najděme si zdravou formu, jak vyjádřit to, co se v nás odehrává a co prožíváme. Postupem času se s hlubším uvědoměním dostaví i nadhled, který nám skutečné odpuštění usnadní. Odpuštění neznamená, že musíme zapomenout na to, co se stalo, anebo že z toho nevyvodíme odpovídající důsledky. Skutečné odpuštění nastává tam, kde naše nitro už neovládá zloba ani touha po pomstě. To vše je ale ve většině případů otázkou vývoje, který potřebuje svůj čas. Třetí věc. Vymezme si ve vztazích jasné hranice. Pokud se s někým necítíme dobře, respektujme své možnosti tím, že si nastavíme hranice. Nenechme se nikým zneužívat anebo ignorovat naše reálné možnosti. Buďme pevní, ale zároveň nestrácejme laskavost. Ochraňujme svoji energii tím, že se budeme snažit přebývat co nejvíce s lidmi, v jejich přítomnosti se cítíme dobře. Čtvrtá věc. Přestaňme se utápět ve smutku nad tím, co skončilo, a žijme přítomností. Když skončí nějaký vztah, býváme většinou naplnění velkou lítostí. A i když jsou naše prožitky zcela přirozené, tak se pokusme si uvědomit, že minulost zůstane minulostí a náš vztah skončil. Když se trápíme kvůli představám, které se nenaplnily, anebo tomu, co jsme mohli udělat jinak, budeme trpět ještě víc. Proto se snažme od lítostivých myšlenek odpoutat tím, že budeme vědomně zaměřovat svoji pozornost na cestu, kterou máme teprve před sebou. Pátá věc. Pokud nás něco trápí, tak své pocity nepotlačujme. Snažme se s nimi vyrovnat tím, že se ze všeho, co se v nás odehrává, vypíšeme. Vyhraďme si nějaký sešit, do kterého si můžeme zaznamenat vše, co prožíváme a co se nám honí hlavou. Do kterého můžeme bez obav zachytit své nejvnitřnější myšlenky, prožitky, pocity
smutky či obavy. Pomůže nám to zahojit naši bolavou duši. Šestá věc. Zkusme přijít na to, čím nás bolestná zkušenost přišla obohatit. I ty nejbolestnější situace, před které náš život postaví, v sobě nesou nějaký dar či poselství. Najděme tedy to, co jsme se díky této situaci či setkání s tímto člověkem naučili, ať už dobrovolně, anebo proti své vůli. Jakou novou schopnost či poznání jsme díky tomu získali? Sedmá věc. Pokusme se přijít na to, v čem byl hlavní problém. Velmi často nám v odpoutání se od vztahu, který skončil, brání to, že jsme stále zmatení z toho, co se stalo. Abychom co nejdříve zase nalezli vnitřní klid, zkusme se zamyslet nad tím, proč se náš vztah rozpadl. Pokusme se vyhnout obviňování, ať sebe nebo druhého. Snažme se být věcní a držet se faktů. Osmá věc. Vzdejme se potřeby mít vždy pravdu. Dokud vycházíme ze své nižší podstaty, tak je pro nás představa, že jsme se mohli v něčem zmýlit nepřijatelná. Potřebujeme mít pocit, že máme vždy pravdu. Jednou z příčin, která nás drží v minulosti, je ale právě to, když se snažíme dokazovat, že jsme chudáci a že za naše trápení může někdo jiný. Abychom se z této slepé uličky dostali, tak si uvědomme, že co se stalo, stalo se a teď už na tom nic nezměníme. Tím nejzdravějším, co můžeme v tuto chvíli udělat, je se ze situace poučit a pak ji pustit z hlavy a jít dál. Devátá věc. Uvědomme si, že nemůžeme nikoho změnit. Bez ohledu na to, jak moc se o to snažíme či o tom sníme, tak nikoho nezměníme. Nikoho nemůžeme učinit ani krásnějším, ani zdravějším, ani lepším člověkem. Někdy se přesto stále držíme této nereálné představy a věříme, že se nám podaří naše partnery, přátelé anebo členy rodiny změnit. Člověk se však může změnit jen tehdy, pokud se proto rozhodne on sám a ze svých vlastních pohnutek. Desátá věc. Uvědomme si, že naše mysl má sklon minulost idealizovat. Je mnohem těžší odpoutat se od někoho, z koho jsme si ve svých představách udělali nedostižného prince či princeznu, či jedinou pravou lásku našeho života. Naše mysl má sklon dívat se na minulost skrze růžové brýle, takže prakticky vymaže vše, co nám působilo bolest či utrpení. Snažme se na vztah, který skončil, dívat realisticky a svědomím, jakými triky nás naše mysl klame. A nezapomínejme, že štěstí nikdy nenalezneme v tom, co je minulostí, ale jen a pouze v přítomném okamžiku. Tak ať se vám daří zvládat všechny těžkosti, které nám tu a tam vztahy přinášejí. Mějte se co nejlépe a co nejvíc radosti.